Vstávat, vstávat a cvičit. Ale proč? Protože je ráno. Jenže já mám ještě noc. Alright, I'm a boy, you want a girl. I'm a boy, but you want a girl. I say disco, you say party. Disco, disco, party, party. Ty vole, co to kurva děláš? Udělal si pěkně skurvenou chybu, frajere. Děláš si prdel? Už se skurva úplně zbláznil. Hey, wake up, dude, wake up. BTS, wake up. Už zase ráno, ježišmarja. Co je, pane bože, vůbec dneska za den? Ne, pondělí ne. Nikdy nebudu na Spotify, nikdy! Ale zlato, teď je tam už skoro každý. Tak si kup CDčko, ne, ježišmarja. V dnešní době. No a co? To se mi snad zdá. Já tě zabiju, Bebče! Jsme mimo, utekli jsme ven z léčebny. V Bohnicích všechny 3, ne 4, já nevím. To jsou velký počty, svobodné už den čertovem. My teď chcem své prášky jen, taky lak a funkční fén. Ten jo, tak zpátky jedem. Parej, děvko, běž! Hodně vysoko, tvoje budoucnost hodně míří vysoko. Všetky sexy ženy milují můj swag. Všetky sexy ženy milují můj swag. Všetky ženy milují sexy swag. A je, to jsem se bála. 7:21, roztáhni má milá stehna. No do prdele, tak to je zklamání. To je pán, Je super, to je pán, je super, to je pán, je super, to je pán. jebem na to, jebem na to, whoop, whoop. Jebem na to, jebem. Tanči, dokud můžeš, tanči, to udíkáš, tanči na klap. Co pak, debile, bojíš se? Hej, to ty jsi ten nej! Kdo je pán, tak otázka znie. Kdo je pán? No ty určitě ne, ale já jsem pán samozřejmě. Ještě jsem s tebou hochu neskončil. Za prdel pozná středově. 일단 잘 안 일어나. 왜? 밥을 잘 안 먹어요. 왜? 화장을 잘 안 주고요. 왜? 내 얼굴